Ahoj, vítejte u dnešního videa. Já jsem se strašně moc těšila na tohle video. Jednak vy jste se na tuhle značku, kterou budeme dneska testovat, ptali a já jsem na to strašně zvědavá, protože zkoušela jsem zatím velmi málo produktů, ale byla jsem z nich docela nadšená, takže podrobíme testu, uvidíme, o co se bude jednat, jak to bude vypadat. A není to žádná jiná značka dekorativní kosmetiky než Douglas Collection. Tedy privátní značka parfumérie Douglas. Vy víte, že každoročně před Vánoci soutěžíme o velký balíky, adventní kalendáře, právě tady parfumérie Douglas, Douglas Collection. Já jsem dostala možnost vybrat si pár produktů z té dekorativky, který chci vyzkoušet a i jsem si nějaký dokoupila, protože tam teďko měli akci, myslím na 20% na dekorativku, jestli se nepletu, ale dokonce jsem dostala ještě do 15.4. kód na 30% Petra 30 na veškerý sortiment Douglas Collection. Takže pokud byste něco chtěli vyzkoušet se mnou, tak využijte kód, ať ušetříte. No a já jsem na to strašně zvědavá. Mimochodem právě na Instagramu se taky dáme soutěž, tuším asi zítra, že by měla být online. Jinak co se týká té dekorativky, tak já jsem ji zkoušela zatím docela sporadicky. Nějakou řasenku, mám pocit linku, rtěnku, to bylo všechno docela fajn. Co mě ale úplně nadchlo, tak byl tenhle rozjasňovač. Ten je teda fantastický, ten jsem vám ukazovala právě i v loňských topkách, tuším, fakt je nádherný. No a potom taková ta rose gold paletka, ta byla taky v oblíbencích, ta byla taky překrásná. Ale já jsem tentokrát sáhla po téhle palece a právě o 5 těchto paletek budete soutěžit na Instagramu. A já jsem ji vybrala z toho důvodu, že je úplně jiná než většina paletek v této době. Já jsem zvolila k tomu i pozadí tematicky. Ona je takhle šedo, modro, petrolejová se stříbrnou, fakt krásný, zajímavý barvy. A modrá se letos na očích zase nosí, já se teď teda trošku bojím, ale myslím si, že by to mohlo vypadat fakt krásně. Takže jsem natěšená, jdeme na to. Dneska tady líčení s privátní značkou Douglas Collection s dekorativkou. Použiju jenom tohle a na konci si zhodnotíme, jaký to je, co mi vyhovuje, co mi nevyhovuje. Úplně první věc, báze pod make-up, já dneska beru tuhle. Já se vám přiznám, ta pleť se mi zase nějak periodicky jako trošku zhoršuje, jo, vidíte zase tadyhle na bradě. Tohle jsem se teda rozrýpala sama, to musím říct, že jsem se snažila tak čistit, že jsem se to rozryla. A já teda nanesu na pleť. Báze úplně klasicky příjemná, krémová, nic jako zvláštního, o čem by bylo asi potřeba dál mluvit, vypadá to, že bude hezky hydratovat. A zdá se mi ale, že docela vyhlazuje, nevím, jestli to takhle vidíte i na té kameře, ale mám po ní takovou jemnější pleť. Každopádně já už tady držím v rukou dva make-upy a jsem na vážkách, které se mám dneska dát. Na tady mám Ultimate Foundation, Long Lasting Sweatproof Fluid Foundation. Já jsem si vzala odstín číslo 5, tuším, přesně tak, Power of Light, protože se mi zdál do růžova, světlej a do růžova. A tohle to je Perfect Radiance Foundation, rozjasňující Medium Coverage Longwear 15, tady ten. Já zkusím prvně asi tady ten Ultimate. Já jsem právě odhadla odstín podle těch swatchů, který tam nejsou úplně extrémně ideální, ale koukala jsem právě na stránky Douglasu, že oni nabízejí službu, že si můžete zamluvit konzultaci s vizážistou. Já dám na druhou půlku tenhle ten, jo, schválně, který byl lepší. A on vám poradí třeba s výběrem kosmetiky, s výběrem odstínů. A je to zadarmo služba, což mě teda přijde fakt jako super, zvláště v dnešní době, kdo vám co dá zadarmo, že jo. No, já vypadám krásně, puntikatě takhle. Zapracuju to beauty blenderem a jsem fakt hodně zvědavá, která ta půlka obličeje bude hezčí. No tak tenhle ten make-up mi připadá takovej, ten fluidní, asi suší, což by bylo logický. Stopro. Tak já si myslím, že pro mě bude lepší ten rozjasňující. Takhle, když to už nanáším na tu pleť, já to asi pak pomixuju, ale už teďko vidím, že tady přece jenom je to takový suší a tady je to víc lesklý. Jo, to nevím, jestli je vidět takhle úplně na té kameře, ale v reálu určitě je. Takže co se týká make-upu, tak podle mýho názoru na mojí starší pleť, suchou pleť, určitě tenhle, ten rozjasňující, fakt vypadá nádherně. Tenhle ten bude bezvadně držet, protože už když jsem ho nanášela, tak hodně rychle schnul, musí se rychle rozmazat, ale opravdu s ním potom nešlo hnout. Já jsem ho trošku setřela, dala jsem spíš tenhle, protože přece jenom ty make-upy jsou každý úplně jiný. Tenhle ten je hodně takový odolný, tady píšou i long lasting sweatproof a docela tomu věřím, protože fakt teda s tím nešlo pomalu hnout s tím make-upem. A tenhle ten naopak je takovej lehčí v té textuře, krytí je zhruba střední.
střední. Dá se navrstvit a je takovej rozjasňující, což mě vyhovuje víc. Pleť vypadá takto, takhle se to můžete prohlídnout. A já jdu na korektor. Vzala jsem tenhle ten Illuminating Concealer Click Pen Highlighting Concealer. Má to tady tento aplikátor, který já nemůžu říct, že bych měla nějak úplně extrémně ráda. No a já teda nanesu takhle na to oční okolí, ale má teda úžasnou barvu. Já nevím, jestli to vidíte i na té kameře, ale on je hodně do růžová, což je přesně to, co mě vyhovuje. On 100% nebude nějak extrémně krycí tenhle korektor, protože je spíš lehoučkej, ale rozhodně je takovej projasňující a tím, že je růžovo-lososovej, tak skvěle neutralizuje takový ty modro-fialový části oka, který já mám koncentrovaný tady v tom vnitřním koutku. No, tak to je moc pěkný ten korektor. Podívejte se, jak nádherně to zneutralizovalo a rozjasnilo ten vnitřní koutek. Vidíte to na té kameře? Já si myslím, že to vidět je, ale v reálu je to vidět teda hodně. Já jdu na pudr. Oni mají takovýhle nádherný lesklý obal, jenomže já jsem si to zamatlala, jo. To je prostě, no, na to šáhnete a je to zamatlaný, ale když to naleštíte zase, tak je to velmi takový elegantně sofistikovaný. Pudr vypadá takto. Je to tedy Power of Light Mattifying Powder. Já si myslím, že ho ani nebudu potřebovat tolik. Každopádně na to čelo 100% ten pudr dám, zvláště takhle do toho středu čela, kde já se vždycky nejvíc lesknu. No a potom jenom takhle lehoulince přejedu ten korektor a zbytek obličeje. Já ještě možná, než budu pokračovat, tak to přestříknu tímhle setting sprayem. Podívejte se, jak je krásný, takový perleťovej. Píšu tady na tom Glow Mist Makeup Priming and Fixing Glowing Spray. Takhle cáknu. Musím říct, takhle to vidíte úplně zblízka. Myslím si, že to vypadá opravdu dobře, ta pleťovka. Jdeme na obočí, já jsem vás takhle přiblížila, abyste úplně perfektně viděli všechno, co budu dělat. Já se na obočí vezmu tuhle oboustranou tušku, jmenuje se to Brow Stylo Dual Tip Eyebrow Pencil. Z jedné strany je takhle teda zase ten kartáček, takže já to obočí vyčešu. A z druhé strany, co jsem koukala, tak by právě měla být tuha. Je to tedy tento typ produktu. Není úplně tenonká, ale zase není to taková ta tlustá. Má docela ostrý hrot, takže si myslím, že se s ní bude dát kreset opravdu hezky. Je to odstín číslo 3. No, to vypadá moc dobře. To vypadá moc dobře. Já v poslední době to obočí jenom takhle jemňoulince vykresluju, vyčárkuju. Nedělám to už tak ostře, jako se to dělalo dřív, takový to instagramový obočí, to už moc nedělám. No a teď já, když se takhle dokreslím, tak si zase ještě vezmu tuhletu část, proto mám strašně ráda tušky právě s tím kartáčkem a hezky to takhle ještě rozčešu. Teď vezmu gel na obočí, kterým to zafixuju, to mají takovejhle a jmenuje se to Brow Definer Eyebrow Modeling Gel a je to 4 Dark Brown. Já jsem právě koukala, že tento gel má neskutečně detailní kartáček, což je přesně to, co já mám ráda. Já moc nemusím takový ty gely na obočí, který opravdu mají velký kartáčky a tohle je teda fantastický tím, jak je to precizní. Tak já teda nevím jak vám, ale mě to obočí se hodně líbí. Jako fakt mi přijde super. A tyhle ty dva produkty jak by smet. Jdeme na bronzer a bronzer to vždycky bývá kámen úrazu u mě, protože jak jsem teďko hodně bílá, tak většina těch bronzerů je na mě žlutá, teplá, tmavá, takže uvidíme, co tenhle, jo? Já jsem si vybrala odstín číslo 10, Honey Scent a jmenuje se to Sunkissed Matte Bronzer. Je to tady ten nejsvětlejší odstín, který právě Douglas Collection na stránkách nabízel. Ta barva vypadá dobře, tak jsem zvědavá, co na pleti. Co říkáte? Ještě nanesu takhle kolem čela. Ten bronzer je velmi takovej jemný a opravdu hezky pigmentovaný. A připadá mi, že to je ideální odstín pro mě. Já jdu na tvářenku. Oni mají takovýhle roztomilý malý tvářenky. Já vám to zase naleštím, abyste to viděli. A toto je odstín jednička Water Lily a je to nádherná, takováhle studená růžová. Já jsem se pokoušela právě vzít ten úplně nejsvětlejší odstín, protože mám pocit, že mě samozřejmě bude sedět nejvíc.
Ta je nádherná ta barva teda, ona je matná ta tvářenka, ale to mě vůbec nevadí, protože já když dávám rozjasňovač, tak samozřejmě nechci mít ještě lesklou tvářenku. Pojďme na rozjasňovače a já teda nevím, jestli mám dávat právě tenhle, který jsem vám ukazovala už a který vyhrál v topkách za loňský rok. Ten je opravdu fenomenální. Mají 3 odstíny, nemá žádný třpitky, jenom takový perletivý lesk. Opravdu je krásný. No a oni mají ještě, to jsem právě chtěla vyzkoušet, Honey Glow Powder, to vypadá takto. Mně se strašně líbí, že to má právě ty včelí plástve v tom reliefu a jsou tam vlastně různý odstíny, jedna takový růžovější a potom takový bronzovější. Já to takhle přejedu celý tímhletím štětcem a nanesu na vršek lícních kostí. Ježíš, to vypadá taky krásně. Konec konců je to takový tematický, teďko tady všude kvetou kočičky, všude lítají pily, já mám alergie jako blázen. Abych vám řekla pravdu, tak já už bych klidně si mohla dát jenom řasenku a nějaký lesk a vůbec bych se nebála jít ven, protože tohle vypadá fakt dobře. No, jdeme na oči. Douglas kromě paletek má i takovýhle monostíny a mně se teda strašně líbily. Já jsem si vzala několik odstínů, já vám je teda ukážu všechny. Jednak tenhle ten přechodovej, takovýhle studený top odstín, to je 400 Humble. Ten určitě využiju, protože tohle používám do ohybu skoro v každém základu líčení. A potom oni mají úplně fantastický tyhle metalický odstíny. Takže já jsem si vzala 2. Tohle to je 220 Me and My Girls, které je takový jakoby rose gold. Úžasný. To jako je něco. Podívejte se. Jsou překrásný tyhle ty stíny. Já právě už mám jeden doma, takový zlatý. A když jsem věděla, že mají ještě další odstíny, tak jsem prostě je musela vzít. A tohle to je stříbrný a to je 140 Stargazing. Vidíte to? To je prostě úplná nádhera ty stíny. No a potom já jsem vzala ještě 2 takovýhle metalický, protože já jsem si říkala, že bychom si mohli udělat buď to nějaký modrý kouřovky nebo tyrkysový, ale možná se budu dneska držet víc těch šedých, ještě uvidíme. Nicméně teda, jak jsem říkala, tak začnu tímhle, beru si normálně blendák. Já když dělám kouřovky, tak je pro mě důležitý udělat ten přechod takhle neutrální. Buď to klidně nějakou teplejší přechodovou hnědou, nebo takhle topkou studenou, to je celkem jedno. Ale hlavně, aby to nebylo modrý nebo šedý, protože ono potom v tom ohybu to nepůsobí tak hezky. Když začnete rozmazávat ty stíny, které jsou třeba modrý nebo šedý takhle nahoru, tak vám to udělá takovou jakoby nazelenalou na té světlé pleti. Prostě není to lichotivý, takže já nejraději, a minule právě, když jsem dělala na video modrý kouřovky, tak jsem to neudělala. Dělám to, že to nanáším až takhle na ten základ. Jo, stačí úplně jenom takhle, vidíte, jednoduše, neprecizně, ježiš, ale to je hezká barva. Tak ale třeba tohle kombo úplně jenom na denní líčení, to si musíme taky někdy udělat. No a teď jdeme teda na tu paletku. Podívejte se, jaká je krásná, metalická. A já vám ukážu ty stíny, které teda mě se strašně líbily. Já jsem přemýšlela o tom, že bych si vybrala nějakou tu nude, anebo tu rose gold, ale já jsem říkala, že takový líčení vlastně tvořím furt. Já si asi vezmu tuhletu Gravity Grey a ještě právě s ní půjdu do toho přechodu víčka. Jinak ta paletka má zrcátko, ale já vám teda můžu říct, že mě fascinuje, když se někdo umí, to je docela pigmentovaný. Když se někdo umí nalíčit podle zrcátka v paletce, protože já když se líčím, nevím jestli to máte taky, potřebuji vidět celý obličej, mně se to jinak dělá hrozně blbě. Hele, já jsem vůbec nečekala, že to bude tak pigmentovaný, to jsem teda toho nanesla až moc, to mě příjemně překvapilo. Já si vezmu tento bílej odstín, který se jmenuje Milky Way, zase klidně na blendák a rozmažu takhle přímo pod obočí. Vidíte, že právě když mísíte tu bílou s tou šedou, tak ono to jde tak jako do modra. Jo, do modrozelené, do takový světlejší modrý. Já možná vezmu tuhle tu Meteor, tu šedou. Ono v ní je pár třpitek, ale myslím si, že to na víčku nebude tak vidět. Už jsem ji teďko vzala míň, poučená z předchozí pigmentace. Já dávám trošku té Gravity Grey právě i na spodní linku tuškovým štětcem, ale co vám teda musím říct, nevím jestli na té kameře zase to úplně přesně vidíte, ta Gravity Grey je přesně odstín mojí duhovky, ona je taková modrozeleno-šedá a to je přesně to, jaký jsou moje oči, vidíte to? Mně připadá, že to vypadá hrozně pěkně.
To je teda krásný odstín. Co kdybychom tam dali trošičku černý, black hole, úplně jenom zase na tuškový štětec, ale takhle do té vnější části, já se bojím, tak to je dost pigmentovaný taky. Abych to neudělala moc černý, takže jenom takhle. Teď si vezmu čistý štětec úplně jenom, tohle je 81. A já nechci tu černou vyprášit všechnu, takže jenom takhle, těmito pohyby, já to rozmáznu po tom víčku a v tom vnějším koutku. Ani nemusíte třeba mít na tohle blendiák. Já nevím, jak to vidíte na té kameře, protože tady v monitoru, když se koukám, tak mi to přijde, že to trošku vypadá flekatě, ale nebojte, jo? To za chvilku bude úplně samozřejmě jinak. Já si vezmu teďko tento odstín Nebula a to je vlastně taková šedočerná s tmavě modrýma třpitkama. Vidíte to? Teď to asi vidíte, jak se to na té kameře leskne. Na tu vnější část pohyblivýho víčka. Zase ještě vezmu ten čistý štětec a trošku to rozmáznu. Já vezmu asi tady ten odstín Komet a jenom ho vezmu takhle na prst. On je takovej, vidíte to? Šedofialovými odlesky. A já si myslím, že by mohl být hezký. Já ještě vezmu trošku toho Cosmic Dust. Já vezmu tento Moonlight. To je úplně nádherná stříbrná. A ten dám jenom takhle na prostředek víčka, aby ho rozzářila, aby to udělalo takový ten trošku jakoby halo efekt. Ty kouřovky já je nenosím moc často, spíš na kameru, protože mám pocit, že už se mi to tak nehodí, jo. Ale vždycky, když se je udělám a jsem takhle nasvícená, tak si říkám, wow, proč to nenosím častěji, že to hrozně moc vytáhne tu barvu očí a tu duhovku. Ty oči opravdu vyniknou a teda ta stříbrná s tou šedou je krásná úplně. Já možná do toho vnitřního koutku nedám matnou bílou, ale dám tam tuhletu Lunar Eclipse, což je taková světlou lince šedá a připadá mi až jako maličko duochromatická, že v tom jsou nějaký takový odlesky. Zajímavý. Ona je taková saténová, není metalická jako třeba ta stříbrná. Půjde takhle do toho vnitřního koutku a na tu spodní linku vnitřního koutku dám matnou bílou. Já hrozně nemám ráda lesklý vnitřní koutky, takový hodně výrazný. Mně připadá, že to nesluší skoro nikomu. A mě teda vůbec. Teď mi řekněte, jakou já si mám dát tušku do té vnitřní linky, protože já jsem vybrala tuhletu tmavě modrou, která, no ale to by byla hezká, to už teď chodím. A pak jsem si koupila ještě dvě tušky, právě tuhletu tyrkysovou k tomu tyrkysovému stínu a tělovou, protože tělová ta se nestratí nikdy. Ale já vezmu asi tuhletu tmavě modrou a to je Intensity Eye Pencil. Vypadá krásně. Vypadá i úžasně pigmentovaná a myslím si, že by to mohlo být pěkný, takže já nosím málo kdy úplně černou tušku, protože mně připadá, že ta černá je na mě hodně tvrdá, že nějaká ta tmavě šedá nebo tmavě modrá, tmavě hnědá, že mi se dějí líp. Cítím, že mám nějaký suchý rty, tak já si dám tenhle ten lip primer, to je taky z té Douglas kolekce. Máme černou horní linku, já bych totiž ráda vyzkoušela tohle pero. Cat Eyes Waterproof 18 hodin Lasting Eyeliner with Ultra Thin Tip. S čímž teda souhlasím. Velmi tenonká fixa, sice klasická, ale uvidíme, jak bude kreslit. No a kreslí moc hezky a ten tip je hodně měkonkej. Já právě nemám ráda, když ty hroty jsou příliš tvrdý a musíte tlačit na víčko, proto preferuju takový ty linky, který mají jednotlivý štětinky, ale tohle to je měkkou linký, s tím se kreslí opravdu nádherně. Jdeme na řasenky a já tady mám dvě řasenky. Jednak Vice Versa, dva v jednom, Hybrid Brush Mascara. Jednak má nádherný růžový obal, takovýhle matný, a ona má strašně zvláštní ale kartáček, kdy z jedné strany je totiž přírodní a z druhé strany je gumovej. A to mě teda přijde super. Protože právě ta přírodní strana, ta tak jako rozčeše a prodlouží. A ta gumová strana, ta udělá zase ten objem. A pokud máte kratší řasy, tak určitě oceníte právě tuhletu gumovou část. Já to teda zkombinuju a uvidíme. To mi přijde teda úžasný nápad, inovativní. Viděli jste to? To mi schválně dejte vědět, protože mě to hodně zaujalo. Já zkusím ještě tuhletu na druhý oko, ta se jmenuje Augmented False Lash Mascara. A ta má takovýhle zvláštní kartáček, hodně silný, ale strašně krátký štětinky. Mně připadá, jestli ona nemá dokonce nějaký ty vlákníka.
Uvidíme, jaký bude dělat efekt. Tak určitě bude objemová. Tak koukejte, co na to říkáte. Tahle růžová Vice Versa nebo ta Augmented? Já abych řekla pravdu, tak docela dobrý jsou obě, ale tohle to mi připadá jako topka. Ten dvojitý kartáček, to jsem ještě neviděla. Samozřejmě k tomuhle líčení já se nemůžu pomoct, bych dala nějaký nalepovačky. Douglas má ve své kolekci taky nalepovací řasy. Já tady mám tyhle ty Extreme Length, ale já nevím, jestli to bude hezký k tomu. Nejsem si úplně jistá. Já totiž nemám zas až tolik ráda řasy, který mají takhle výrazně delší ten vnější koutek než ten vnitřní. Já se nejsem jistá, jestli to bude mýmu oku slušet. Já nevím, to se mi asi nelíbí, ale víte co? Já tam hodím nějaký ardelky, já tam dám ty 817. Oni nejsou zas tak výrazný, ale právě si myslím, že to oko jenom tak podpořej. A bude to vypadat pěkně. Mimochodem já v poslední době docela hodně peču a přidávám recepty na Instagram, tak jsem ráda, že se vám to líbí. Docela by mě zajímalo, který recept jste už zkoušeli a který jste si oblíbili nejvíc. Tak co říkáte? Já jsem unešená z těch očí. Já schválně potom se zeptám Míry, co na to říká. Hele, já jsem ještě našla korektor, já jsem ho tam měla zapadlej. A já jsem si říkala, že jsem si brala ještě jeden. Tohle je 5K Rose Beige a je to Ultimate Conceal Long Lasting Buildable Coverage. Vypadá fakt dobře. Opravdu vypadá dobře. A stejně já potřebuji ještě tady v té části trošičku přidat, protože já jsem to tady hodně rozmydlila, jak jsem blendila. Já tu pleťovku ráda dělám před očima i právě proto, že ji používám vlastně jako podklad. Jo, a dávám make-up i korektor na oční víčka, nepoužívám ty primery různý. Já jdu na Arty, to už je úplně poslední krok. Oni by se líbily asi možná matný, ale vím, že tam mám ještě i jeden lesk. Tuhle tušku si beru, je to Ultimate Longwear Lip Liner v odstínu 14 NUTS a je to takováhle nádherná nudka. Ale je hodně světloučka, možná, že jsem se měla zjít trošku tmavší. Mám tady tři rtěnky takhle a jeden lesk na rty. Ten lesk na rty je v odstínu číslo 2, Nude Plump, takhle vypadá. Já zkusím tu jedničku, jo. Ale teda nevím, uvidíme. Já to určitě doladím tím leskem, i když jsem říkala, že chci matný rty. Tak teda musím říct, že tahle ta barva mi asi moc nesluší, řekla bych. Já teda zkusím ještě ten lesk, to je ta dvojka. No, to vypadá teda o dost líp s tím leskem, ale ten lesk má strašně měkkou linký aplikátor teda. Vidíte to? To se úplně ohybá. Co říkáte ty rty jenom takhle úplně obyčejně? Já totiž tady mám ještě 4 matné rtěnky. Já jsem to objednávala ve středu asi ve 2 a ve čtvrtek už to tady bylo, takže to je super. Akorát já si myslím, já nevím no, k těm očím asi ani jedna tady z těch barev, já jsem si vybrala takový výraznější, se jako nebude hodit. Tady to máte výsledný look s privátní značkou parfumérie Douglas, Douglas Collection. Abych vám řekla pravdu, když se vidím takhle v tom monitoru, mně se to fakt líbí. A líbí se mi to hodně. Musím vám říct, že líbí se mi to hodně. Docela dlouho jsem neměla stříbrný kouřovky, takový stříbrno-modro-šedý. Co to říkáš na tohle líčení? Super. Líbí se ti to? Stříbrno, šedo, černý kouřovky, aha, na tom se nedá nic zkazit. Respektive jako samozřejmě na tom líčení se dá zkazit spoustu, ale těma kouřovkama nic neskazíš. Hele, a teďko ještě řekni, protože ty nám to vždycky hodnotíš. Co říkáš na pleť, na stíny, jak se ti to zdá? Hele, pleť je super. Super, to si myslím, že jako je fakt hodně dobrý. Ty stíny, teda ta kvalita těch stínů je dobrá, protože to flekatý není a krásně to jakoby přechází z jednoho tónu do druhého. Hezký jsou, veď? No, je to hezky rozblenděný, to znamená, že asi jako se i dobře blenděj. Já teda jsem fakt nadšená, víš z čeho? Z té pleťovky a z těch stínů. Jo, to je hezký, no. Ten make-up mi přijde teda hodně super. Make-up je dobrý. Tvářinku si moc nepoužila, viď? Použila. Jo? No, to je taková jakoby jemňoučka. No, je, jemňoučka, právě, přesně. Já jsem nechtěla, aby byla výrazná, protože jsou výrazný ty oči. Pojď pozdravit ještě, nechceš? Já nemám udělaný vlasy. To je jedno. A nejsem oholenej. Proč se neoholíš? Já jsem oholenej. No, vám to nikoho nezajímá, ale. Takže co za mě rozhodně, jo, stíny.
oční stíny podle mě vypadají fakt krásně. Co dál určitě ano a co by nemělo uniknout vaší pozornosti, tak jsou rozjasňovače, protože ty rozjasňovače se jim opravdu vedou. To je prostě nádhera, fakt nádhera. Co je potom taky perfektní a co se mi strašně moc líbilo, tak tahle ta nenápadná mini tvářenka. Ta tvářenka je ve velmi přirozeném takovým studenějším růžovém odstínu. Podívejte se, jak nádherně ladí k těm rtům, k tomu lesku. A to stejný musím říct bronzer. Tam se mi taky strašně moc líbil ten odstín. Opravdu vypadá dobře. Co je dál bezvadný, tak rozhodně pro mě tenhle ten make-up. Ta pleť vypadá fantasticky. A to jste viděli na začátku, že to dneska není žádná hitparáda. Korektory, ty vypadají fenomenálně. Tuška a gel na obočí, podle mě taky úplná paráda. No a zlatý hřeb večera, co teda musím říct, mě fakt nadchlo, tak je tahle řasenka. Opravdu rozjasňovač a řasenka, na to se mrkněte, protože tahle ta double ended maskara, to je něco, co je skutečně pro mě úplně nový. Vsadím se, že spousta z vás to taky ještě neviděla, protože tohle mi připadá natolik inovativní, že málo která značka s tím vyšla a opravdu dobře se s tím manipuluje. A teď jdeme na to, co mě osobně nenadchlo zas až tolik. Ne, že by ty produkty byly špatný, to jako vůbec nechci říct, ale nesadla jsem se z toho prostě na zadek. Zatímco tady z těch, co jsem vám teď ukazovala, tak tam mi přijde, že opravdu jsou perfektní. Ta báze taková normální, je příjemná, krémová. Potom tady máme tenhle ten Ultimate Foundation. Já si myslím, že to bude spíš pro mladší typy pleti a pro trošku mastnější. Mně se zdálo, že tenhle make-up je na mě přeci jenom suší. Určitě teda bude perfektně držet, to bylo vidět. On teda zaschnul a pak s ním už nešlo hnout. Jo. Řasy k tomuhle líčení taky zase tak nenadchly, možná zkusím k nějakému jinému. Já jsem prostě fanda Ardelek, takže těžko mě přesvědčit. No a tahle ta rtěnka, na mě asi odstín, který je hodně světlej. To jsem možná sáhla vedle, to bude asi spíš můj problém. Ale mně se na mě tahle ta tělová barva moc nelíbila. Tak to je pro dnešek úplně všechno. Já budu moc ráda, když mi dáte dole vědět, co říkáte na tohle líčení. Protože ačkoliv kouřovky jsou trošku retro, nebo možná spíš nestárnoucí klasika, jak se říká, tak já se v tom prostě cítím dobře takhle na kameru, no, mně se to líbí. Já vám děkuju za pozornost, za veškerý palce nahoru, protože to mě moc pomáhá. Určitě ho nezapomeňte dát, pokud se vám video líbilo. No a budu taky moc ráda za každý odběr. Odebírat můžete tak, že kliknete na červený tlačítko odebírej nebo subscribe a samozřejmě zaklikněte taky zvoneček, aby vám žádný další video neuniklo. No a já se na vás pochopitelně, jako vždycky, budu těšit příště. Ahoj!